typy lidí, když s nima jdeš ven. Hele, dívej, Škoda Felicia. No, hezký. Kámo, a vidíš tam to modrý? Tamhle to? To je Škodovka. Jo, ty jo, dobře ty. Volkswagen, další Škodovka. Ford. Můžem. Jo, 4 hodin, já bych se měla vrátit domů. Tak čau. Tak čau. Čau. Nazdar. Máš rád školu? Ne. Já ji miluju, je to takový můj druhý domov, jo. Strašně se těším na ty kvadratické rovnice. Kamo, teď budou bohužel až na střední, což je fakt štve. Pak se strašně těším na dělení trojciferním činitelem. Co? A násobení pětičlenným osmitelem. Jak to můžeš prostě milovat? Kámo, dneska je na ten nový update. No tam je Skibidi Toilet. A vyšla nová Mafie 5 normálně. A strašně se těším, až já to asi nevydržím. Kamo, co? Ty jdeš hrát teď? Žral jsi někdy strop? Ne, proč bych to dělal? Víš, jako chutná, co? Ne. Jako chleba. Co? Čau, starý bratý. Dlouho jsem tě neviděl. Mám hlad.